Ahoj milí přátelé knižního banketu, vítejte u nového videa. Chtěla jsem vám říct jednu strašně důležitou věc, a to, že jsem dočetla knížku a dočetla jsem knížku z knihovny. Jo! Proč tady kolem toho takhle dělám divadlo já sám a tak vůbec? No, jak jsem říkala v minulém videu, některém z těch minulých videí, mám teď poslední zhruba tak půl rok poměrně značnou čtecí krizi, navíc jsem ještě změnila své nahrávací studio, řekněme. Takže jsem i spoustu knížek, které jsem měla půjčené z knihovny, musela vrátit v nepřečteném stavu a konkrétně černobylské dívky, kvůli kterým jsem se rozhodla udělat tuhletu habaďuru tady, tak jsou zajímavé jednou věcí, a to já jsem je měla půjčené v jedné knihovně, tam na ně byla rezervace, a takže jsem tu knížku v podstatě zhruba z poloviny přečtenou vracela do knihovny, ale zrovna tam byla poměrně dlouhá fronta rezervací na ni, takže jsem si říkala, uvidíme, kdy to vůbec dočtu, no a došla jsem do jiné knihovny v mém novém bydlišti a zjistila jsem, že ta knížka tam normálně leží na regálu, takže jsem se registrovala, půjčila a musím ji zítra do té knihovny zase vrátit. Povedlo se, dočetla jsem tedy černobylské dívky od Anne Blankmanové. O čem tahle ta knížka je? Jak název napovídá, je o dvojici dívek, které zažily výbuch černobylské elektrárny a musí z Pripjati uprchnout. Bohužel jedna z nich má takové neúplně dobré zázemí ve smyslu tom, že je z židovské rodiny a ta atmosféra kolem židů pořád není až tak příznivá, jak by mohla být. Ta druhá dívka zase má docela problémy doma, protože její otec byl velký násilník, takže vlastně tohle to jsou dvě velká témata, která se v té knize řeší. Není to tedy jenom samotná katastrofa výbuchu té jaderné elektrárny, ale ano, jde tam právě i o ten pohled na židy a jde tam i o to domácí násilí, násilí na dětech a tak dále, šikanu obecně. Z tohoto hlediska je to poměrně důležitá věc, protože vlastně autorka ukazuje na příběhu dvou děvčat, asi 11letých, poměry, které panovaly nejenom teda v tom roce 86, a to na Ukrajině, v Rusku, ale je tam ještě třetí dějová linka, která se týká vlastně babičky jedné z těch děvčat, která popisuje druhou světovou válku. Je tam těch témat na takhle relativně úzkou knížku, navíc ještě pro děti kolem 12 let. Je tam těch témat prostě hodně. Navíc ta knížka má i jako poměrně drobné písmo, je poměrně nahusto, takže už bude chtít trochu zkušeného čtenáře. Kvůli tomu, že je určena dětem, tak je psaná takovým jako poměrně jednoduchým jazykem, ale přesto se nečte snadno, protože je prostě jako dost hutná. A musím říct, že zejména prostředek té knihy mě přišla až jako dost nudná. Je tam poměrně málo přímých řečí, prostě spousta věcí je odvyprávěna stylem někdo šel a něco udělal a pak šli dál a vzali si na sebe tohle a jedli tohle. A těch akcí typu, že by se něco posouvalo rozhovorem, tak je v podstatě relativně málo. Co je ovšem na té knižce zajímavé, je to, že je vlastně napsaná podle skutečných událostí, podle skutečných lidí a některé ty osudy, které tam autorka popisuje, tak se opravdu staly a ona to píše i v doslovu, je to prostě nějaká její známá ze Spojených států, která buď ona sama nebo její příbuzenstvo prostě si tímhletím prošlo, takže ten příběh tak, jak je napsaný, tak prostě je založený i na skutečných událostech, a to nejenom historicky, ale i jako opravdu opravdických lidech. Komu bych tu knížku doporučila? Ono o tom Černobylu samotném se tam tak moc nedozvíte. Dozvíte se ovšem možném okolo, právě o vztahu k židům, vlastně možná o té druhé světové válce a o tom, jakým způsobem ti lidi často prchali přes tu Ukrajinu až bůh ví kam do Kazachstánu, já nevím, tak jako o tom se vlastně možná dozvíte víc než o samotném Černobylu. Myslím si, že se ta knížka bude líbit opravdu spíš mladším, ale zároveň zkušenějším čtenářům, právě proto, co jsem říkala, prostě hutný text a místy trochu nudný, je to škoda. Myslím si, že by se tohleto téma dalo zvládnout svižnějším způsobem, a tak jsem téhle knížce dala 3 hvězdičky z 5 a tím bych to teďka asi ukončila. Vlastně ne úplně. Protože já jsem dočetla ještě jednu knihu. O čem bude tohleto celkové video, to jsem vlastně na začátku neřekla. A já to zatím nevím. Pokusím se dočíst ještě některé ze svých rozečtených knížek, abych pak udělala zase jedno video, kde bude třeba 4-5 titulů.
Teďka bych vám chtěla ještě říct o vodě Mrtvé a živé od Sophie McIntosh, což je další kniha, kterou jsem měla rozečtenou, ne teda takhle dlouho, ale nějakou dobu taky, protože autorka byla v Praze a já jsem se s ní potkala, já jsem vlastně v Praze jí měla, nechci říct na starost, ale starala jsem se o její příjezd a občas jsem jí pomáhala, když prostě potřebovala něco a měli jsme jí jako hosta na Koniáši. Já jsem myslela, že tu knížku dočtu, než bude probíhat tady tenhle ten koniášovský rozhovor, ale v té době jsem byla zhruba v polovině a dočítala jsem jí teda až vlastně v době, kdy autorka už byla zase na cestě pryč z České republiky. Městská knihovna v Praze má tuhletu knížku v sekci sci-fi. Není to ovšem sci-fi, jakože by to bylo fakt echt sci-fi. Je to spíš taková dystopie, poměrně zvláštní, protože ale by to klidně mohla být i realita, ale vy se to tam nedozvíte. Ten způsob, jakým je to odvyprávěné, jakým je to postavené, tak spíš napovídá takové snové realitě, možná dystopické, ale možná ne. Autorka tímhle způsobem píše, prostě snově. Je to příběh čtyř žen, které žijí sami na ostrově, respektive žili tam ještě s mužem, ale ten příběh začíná tím, že vlastně otec, král, tu rodinu opouští, respektive opustil. A v tu chvíli se začíná odvíjet příběh Vody mrtvé a živé. Je tam matka a jsou to její tři dcery. Těm třem dcerám je něco jako 13, 18 a 30 let. A my se díváme na tu situaci z pohledu z každé z nich a větší část té knihy, potom prostředek, je odvyprávěn tou prostřední sestrou. A vlastně vyplouvají na povrch poměrně surové praktiky, které ti rodiče na těch dětech tam dělali za účelem toho, že je chtěli jako očistit, chtěli je držet v nějaké čistotě od nákazy, kterou šíří muži. A dost často ty dívky vzpomínají na to, jak když byly mladší, tak na ten jejich ostrov jezdily ženy, které vlastně uprchly od násilnických mužů a těch rodiče za pomocí těch relativně brutálních praktik se je pokoušeli očistit. Ty ženy už tam teď nejsou, jsou tam jenom vlastně sami ty tři sestry s tou matkou. A potom se stane taková věc, že na ten jejich ostrov moře vyplivne tři muže, respektive dva bratry dospělé a malého syna jednoho z nich. A teď jakým způsobem se ty ženy k tomu postaví, co se bude dít, jakým způsobem ti muži jejich přítomnost na ostrově rozvrátí vztahy mezi těmi dcerami a tou matkou. No prostě je to velký snový guláš, řekla bych. Ta kniha není poutavá, že byste se od ní nemohli odtrhnout, ale je hodně právě taková přemýšlivá a někde jsem četla, že to je jako feministická proza, tak ano, do značné míry ano, ale ono to není ani tak o tom, že ty dotyčné jsou ženy, ale o tom, jakým způsobem vlastně můžou toxicky vztahy probíhat a ničit prostě životy spoustě lidí. Neumím tu knížku moc popsat a nechci ji ani víc popisovat, abych zbytečně jako nekazila váš čtenářský zážitek. Nicméně prostě pokud máte rádi takové trošku zvláštní věci, možná experimentální, tak vám můžu Vodu mrtvou a živou doporučit. Ta knížka se dostala do širšího výběru Man Booker Prize v roce 2018. Je to tedy první vydaná kniha autorky. Sophie mezi tím napsala ještě jednu knihu, ta v češtině nevyšla a momentálně pracuje na dalších dvou. A píše většinou teda eseje a povídky. A vlastně pokud si chcete přečíst její povídku, tak zaměřte na web Městské knihovny v Praze, kde v katalogu najdete e-knihu Duchové Koniáše a tam najdete Sophiinu povídku. Ta e-kniha je unikátní tím, že to je vlastně jako jediná Sophiina povídka přeložená do češtiny. Možná vám o té antologii taky někdy řeknu, protože ty antologie už jsem vlastně sestavovala dvě. Na té první jsem neměla až tolik práce, protože jsem ty povídky dostala už vlastně hotové, vydané, protože dřív vyšly v pevnosti, ale tady u těch Duchů Koniáše už jsem byla vlastně i jako kurátor. Takže za ty povídky už musím prostě dát ruku do ohně. A co tam máme dál? A další knihou, kterou se mi podařilo dočíst, je Homo sapien od Niviak Corneliusen, což je grónská autorka,
která tuhle tu knížku sama přeložila do dánštiny, aby byla, řekněme, dostupnější pro zbytek světa, pro evropský trh. Pro nás ji přeložil Zdeněk Lička, což je tedy jeden z mála našich severských překladatelů a bývalý velvyslanec v Dánsku. Je to strašně zajímavá kniha a já si myslím, že mě právě ten způsob zpracování i téma, že mi pomohlo tak trochu dostat se z mojí čtecí krize. Takže knihu jsem ohodnotila 5 hvězdami, jako moc dobrý. Je to po dlouhý době pro mě 5 hvězdičkový titul. Jedná se o příběh 5 mladých lidí, právě z Grónska. Z nich každý nějakým způsobem řeší svoji identitu, řekněme zejména sexuální identitu. První dívka si postupně uvědomuje, že je lesba. Potom je tam příběh jejího bratra, který se staví jako homofobně, ale nakonec zjistí, že tedy to s ním až tak, a jeho homofobii až tak žhavé nebude. Je tam příběh dívky, která byla zneužívaná v dětství, nebo prostě měla těžké dětství a teďka sama se staví tedy do role bisexuální, ale přitom všechny její vztahy stojí za pendrek, ať už s chlapci nebo dívkami. Je tam jedna dívka, která si uvědomuje tedy, že není tak úplně možná dívka. A pomůže jí k tomu jedna z dalších postav, která tento příběh právě završuje. A ta tedy taky řeší zvláštní vztahy, navíc ještě i rodinné vztahy. Zároveň každá ta část je vyprávěná jako jinou osobou a jiným způsobem. Autorka se nevyhýbá ani třeba právě záznamům z SMS-ek, z chatů. A tím je ta kniha taková jako živá a strašně rychle plyne a je tam i tedy slovníček, tedy z angličtiny, protože hodně těch postav právě používá i angličtinu, takže pokud nejste v angličtině kovaní, tak tady ta vyloženě poslední část jsou vysvětlivky a slovník, což se hodí, ale právě třeba grónština, pár řádků tam v grónštině a ty vysvětlené nejsou, nebo respektive přeložené. Většinou to pochopíte z kontextu, na co se dotyční ptá, obrací a tak dále. Takže jak říkám, Homo sapiens za mě velký dobrý. Zároveň tedy autorka napsala novou knihu, která není ještě přeložená snad do žádného jazyka mimo dánštinu a s tou knihou získala jakousi severskou literární cenu, takže věřím, že se k nám její další dílo dostane a bylo by to fajn. Je to svěží, zároveň prostě ještě na té vlně LGBT tematiky, tak prostě tahle ta knížka perfektně zapadá a to i přesto, že vlastně byla napsaná už docela dávno, asi v roce 14 původně a český překlad je z roku 19. Takže zkuste to aspoň. Já jsem strašně ráda, že se mi povedlo právě díky Homo sapien překonat svoji čtecí krizi, už to tak vypadá. Každopádně knížka, kterou chci představit jako první z této poslední čtveřice, tak to je zrovna e-book, který jsem četla ještě předtím, taky už jsem ho měla rozečtený delší dobu. Ten jsem tedy četla tak nějak postupně, je to naučná vzdělávací knížka, která se jmenuje Radikální upřímnost aneb jak může říkání pravdy změnit váš život. Napsali Brad Blanton a vydává Maitreya. Už vzhledem k tomu vydavatelství můžeme tušit, že tam se bude nacházet i nějaký trošku možná ezobordel. Každopádně mě tahle ta knížka pomohla si uvědomit význam říkání pravdy. Že to zní úplně možná triviálně. Nicméně minimálně mi otevřela oči ve smyslu tom, že když žijete s partnerem, chcete spolu mít úplně otevřený vztah, tak asi říct něco jako tohle je můj problém, to se tebe netýká, tak prostě v absolutně otevřeném partnerském svazku neexistuje. Prostě naučit se říkat úplně všechno, naučit se říkat i to, co je nepříjemný a i třeba naučit se hádat, naučit se vztekat efektivním způsobem, protože strašná spousta toho, co prožíváme, co je nám nepříjemné, tak je právě dáno tím, že to neumíme ventilovat, neumíme to podat, že se třeba urazíme na toho člověka, který v tu chvíli se nám ale snaží říct pravdu. A v tomhle tom je ta knížka Brada Blantona strašně užitečná, příjemná. A musím říct, že byly tam pasáže, které mi fakt jako hodně pomohly v tu chvíli, to, co já jsem potřebovala, pomohly mi otevřít oči. Výhoda je v tom, že Brad Blanton je psychoterapeut a spoustě lidí pomáhá opravdu v reálném životě. Ta jeho metoda vlastně té otevřené radikální upřímnosti, tak ukazuje to prostě na reálných lidech, jakým způsobem to funguje, jakým jim to mění život. Tomhle tom je ta knížka super. Všem právě mezi těmi pasážemi, které jsou takhle užitečné, tak je spousta těch hodně filozofických a právě dost často mířících až do jakýchsi ezoterických výšin a mě to v té knižce rušilo. Mně by úplně stačilo jí prostě ještě trochu zkrátit a nechat tam opravdu jenom ty reálné příklady z praxe a řekněme důvod, proč je tak super,
říkat pravdu. Pokud vás to zajímá, tak určitě prolistujte alespoň, řekněme, první polovinu té knihy. Já jsem se konkrétně o radikální upřímnosti dozvěděla z televizního seriálu. Byly to, myslím si, že Sběratelé kostí, kde to jeden z těch protagonistů zkoušel a nedopadlo to úplně dobře, protože to prostě vzal za, no, ne úplně ten dobrý konec. Takže právě tady v té knize Breda Blentna se dozvídáme, jak to udělat, abychom byli upřímní a přitom neuráželi okolí. To je tedy e-book. A můžeme se posunout ke knížkám. Mám tady totiž z té stejné knihovny. Když jsem vracela Černobylské dívky, tak jsem si tam hned nabrala další knihy, které tedy musím vrátit, takže proto vzniká tohle video. A jedna z nich je Virál, autorkou je Helen Fitzgeraldová, vydala kniha Zlín. A tu téhleté knížce jsem sáhla ze dvou důvodů. Jednak, že je tady poměrně tenká a potom jde o to, že už v anotaci té knihy se dozvídáme, že se jedná o případ zneužití videa, které vzniklo bez vědomí účastnice. A protože příští rok bude tématem knihoven, nebo začíná v knihovnách velké téma mediální gramotnosti, tak i vyhledávám literaturu, která se toho nějakým způsobem dotýká. Takže z toho důvodu jsem sáhla po Virálu. A konkrétně je to tedy příběh ženy, vlastně soudkyně, která má dvě dcery. Jedna z nich je její vlastní, druhá adoptovaná, děvčata jsou víceméně stejně stará. A zatímco ta adoptovaná, ona je tedy původem Korejka, vždycky to byla ta slušňačka a její vlastní dcera je prostě rebelka, tak tyhle ty dvě holky po maturitě spolu jedou někam prostě k moři, aby si tam užili zábavu a stane se tam poměrně nepříjemná věc, při které právě té adoptované dceři nasypou něco do pití, ona se začne chovat velmi jako nevhodným způsobem, je u toho natočená a to její video se potom šíří jako virál. Ten příběh je vlastně vyprávěn jednak i formou z pohledu tedy té původem korejské dívky a druhá část je vyprávěná z pohledu té soudkyně, té matky, která se nějakým způsobem snaží jako omezit ten skandál, dostat tu dceru domů. Prostě děje se tam strašná spousta věcí, na takhle malém prostoru se tam děje hrozně moc věcí. Co je super vykreslené, tak jsou, řekněme, charaktery těch postav a jejich motivace je naprosto zřejmá. Co už není tak super, je to, že postupy některé, které ty postavy volí, mně nepřipadají úplně reálné, nebo respektive dopady toho, co oni dělají, mi nepřipadá reálné. Jeden z těch příkladů, co se tam stane, když to video je tedy vypuštěno, tak její otec se snaží nějakým způsobem upravit obraz na veřejnosti a tak začne publikovat blogové příspěvky o tom, jak je ta adoptivní dcera skvělá, jak vyhrála různé soutěže a tak. Mně přijde, že v tu chvíli to už nikoho nezajímá, že to není věc, která by mohla nějakým způsobem cokoliv ovlivnit. Je to tady můj osobní názor. A každopádně ty postavy se tam o tom hádají, přesně ta soudkyně tvrdí, že to jako nemá smysl to, co dělá. Já osobně, mně to přišlo až jako trapný. Co bych vám řekla o té knize? Je zajímavá, ale není to něco strašně strhujícího. Je tedy řazená mezi thrillery, tak nějak asi trochu psychotrillery spíš. Trigger obsahuje poměrně dost prostých slov, je tam sexuální násilí, je tam právě zneužívání pod vlivem drog a tak dále, takže nechci říct, není pro slabé povahy, ale prostě připravte se na to, že i v takhle tenké knížce a relativně nevinně vyhlížející na vás může číhat třeba ne úplně příjemný čtenářský zážitek. O tom, nakolik je příběh té knihy reálný, si netroufám vůbec spekulovat. Je tam určitý nápad o negativním dopadu sociálních sítí a médií a právě takhle zveřejňovaných videí, což je na jednu stranu super, na druhou, jak říkám, spousta z těch věcí, které se tam dějí, na mě nepůsobí reálně. A druhou knihou z této knihovny, o které chci mluvit, tak je Deníček moderního fotra od Dominika Lanzmanna. Ono to mezi tím vyšlo i jako audiokniha, což jsem nevěděla, ale prostě už jsem měla doma tu knížku. Ona je taková tenoučka, relativně svěžná, tu jsem taky měla dočtenou asi za 4 dny a to jsem se s tím docela babrala. Takže jo, pustila jsem se do Deníčku moderního fotra, prostě na odlehčení. A je to vtipný, to je tak nějak účel. Obsahuje to velkou spoustu nekorektního humoru. To mám ráda. Co ovšem mně přišlo fakt paradoxní, je to, že když jsem tu knížku dočetla, ta druhá polovina už mi připadala taková, jako že se to opakuje, že už ty narážky nejsou až tak trefný. Prostě první polovina knihy mě bavila víc. A na Goodreads jsem našla recenzi jiné české čtenářky, která tvrdí, že první půlka se tak jako pomalu rozjíždí a teprve ta druhá má ty správný grády. Takže si říkám, jestli jsme četli stejnou knihu. No, stane se. Pro koho je Deníček moderního fotra? No v podstatě pro každýho, kdo chce mít rodinu, tak aby zhruba tušil, do čeho jde. Pro každého, kdo už má nějakou rodinu, protože tuším, že se v tom najde. Aspoň v některých částech.
skoro ve všech. Ale jak říkám, obsahuje to i poměrně jako trefné narážky, které jsou ale ne vždycky úplně korektně podané. Takže nesmíte se cítit uražení, pokud se třeba v některých těch situacích najdete, například mateřské kroužky a tak dále. Po přečtení této knihy si stále nejsem jistá, jestli se mi chce mít děti. Má to i další díly, zatím se do nich nechystám, možná, že časem jo, ale tím, že právě ta druhá polovina knihy mě až tolik nebavila, tak nevidím teďka důvod, proč si hned půjčovat druhý díl a pokračovat ve čtení, takže neházím úplně flintu do žita, ale myslím si, že chvilku bude trvat, než se k dalšímu dílu Deníčku moderního fotra vrátím. Tak jo, a teď jeden fakt mega velký rest. Mám ještě jeden větší. Ten nevím, jestli do konce roku stihnu, spíš bych řekla, že ne, ale nevadí. Teď jsem dočetla, konečně, Půlnoční slunce od Stephenie Meyerové, tedy pokračování Stmívání, respektive příběh prvního dílu Edwardovýma očima. Ta kniha má něco přes 700 stran a já jsem ji četla 5 měsíců průběžně. Nezvládla jsem to číst kuse, fakt ne. Myslela jsem si, že si ji beru na prázdniny, začala jsem ji číst na začátku července a na začátku prosince jsem ji konečně dorazila. Byly to velké peripetie, ale dokázala jsem to. Jo, tak, o co tam jde? Příběh byly známé. No a tohle to je v podstatě totéž, jenom z druhého pohledu. Dozvídáme se tam například o situacích, u kterých Bella nebyla, které Bella neviděla, protože byla třeba zrovna v limbu nebo v jiné části světa, to je jedno. Potom je tam i spousta informací o minulých životech Edwardových adoptivních upířích sourozenců, což je super, protože prostě známe jejich pozadí, známe třeba víc motivaci, proč Rosalie tolik žádlí na tu Bellu a tak dále. Jo, to je super. No, až na to, že ta knížka by se vším tímhle klidně mohla být poloviční. Je tam prostě strašný přebytek balastu, ale fakt jako mega, hrozně je to ubíjející. Zároveň se dozvídáme, že tím, jak Edward chodil teda Bellu šmírovat do ložnice, že teda to, co jsme možná na začátku před těma 20 lety nebo kolika považovali za strašně cute a romantický, tak teďka je teda spíš jako creepy. Protože Edward tam vypadá jako poměrně solidní stalker. Takový ty změny typu chci ji, ale vlastně ne, protože ji ohrožuju a tak dále, tak těch je tam taky strašně moc a prostě mám se jí ukázat, když budu třpitit a co si mám vzít na sebe, když budu třpitit? Jakože, aby se vám tohleto líbilo na 5 hvězdíček, tak musíte být fakt asi mega fanoušek, nebo nevím. Říkám, bylo to zajímavý, ale daleko víc bych si tu knihu užila, kdyby byla poloviční, prosím, nebo aspoň teda dvoutřetinová. Prostě zbavit ji nánosu přebytečného balastu a bylo by to fajn prostě doplnění té série. Já to chápu, proč ta knížka vznikla, protože prostě ten Edwardův pohled je důležitý pro ten příběh, je zajímavý všechno. A o chybách, které jsou v překladu, respektive různé překlady a tak dále, nebudu se dál vyjadřovat. Ano, taky se mi tam našla, ale jak říkám, tahle ta knížka má prostě 750 stránek, takže jo, občas se stane, že občas se stane. Tak. A to je z přečtených všechno. A ještě bych vám ráda řekla třeba tady o těchto dvou knihách, které mám rozečtené, to znamená, až bude někdy nějaké příští video, je dost pravděpodobné, že se o nich budu zmiňovat. A to je Pavla Jazahiriová Globalizovaná Indie. Je to tedy napůl cestopis, napůl takové vysvětlení toho, co se děje v Indii a spousta fotek, což je super. Já jsem byla v říjnu na přednášce právě této autorky, což je novinářka, cestovatelka, která s partnerem sjezdila strašně velkou část světa, v Indii byla několikrát. A tahle ta její knížka jako novinka, já jsem ji koupila pro někoho jako vánoční dárek, takže jí prostě teď je polovina prosince, takže ji jako chci si přečíst, než ji daruju, vím, že to je ode mě takový, taková klasika. Zajímá mě to, jsem asi ve čtvrtině, není to nějak extrémně strhující, je to psaný takovým zvláštním stylem, ale myslím si, že to jako dočtu, protože tam jsou kratičký kapitoly, strašně super to ubíhá. A potom mám rozečtenou knížku Zmizelý od Benedicta Jacky, což je třetí díl série s Alexem Verusem. Já jsem ty první dvě měla na recenzi jako e-booky přímo od Phantom Printu. Tak teďka jsem si tak říkala, co bych si přečetla. A z nějakého důvodu prostě mě v knihovně zaujala tato třetí. Z jedničky jsem nebyla ani trochu odvařená, z dvojka to už byla lepší.
A známá mi potvrdila, že tahle série má stoupající tendence, takže proto jsem teda znuřej tak trochu. A hlavně z toho, že jsem byla nadšená, že se mi snad konečně povedlo přerazit tu moji čtecí krizi, tak jsem si teda půjčila třetí díl Alexe Veruse. Tak, takže o tom někdy v příštím videu. Teď do konce roku předpokládám, že stihnu ještě poslední komiksový speciál. Od příštího roku už je nebudu nazývat speciály, prostě budou zvláštní díly pro audioknihy, budou zvláštní díly pro komiksy a budou zvláštní díly pro všechno ostatní. Momentálně jsem v knihovně, která nabízí i elektronické výpůjčky. Já bych strašně ráda natočila video o tom, jak se dá číst, když máte knihovnu, která spolupracuje s Palm knihami. A zatím to vyzkoušela přes aplikaci, ale znáte mě, já jsem cvok, takže ano, koupila jsem si před časem barevný pocketbook, prostě protože jsem chtěla vyzkoušet barevný, no a teďka bych chtěla si pořídit čtečku, která má v sobě Android, abych mohla vyzkoušet tuhletu aplikaci na čtení knížek z knihovny, protože ono to bohužel bez aplikace nejde. A čtení v mobilu mě tak nějak neuspokojuje, takže nevím, asi si budu pořizovat třetí čtečku. To je pro tuhle chvíli všechno. Já se budu těšit u příštího videa, nezapomeňte dát like, odběr, však už to všechno znáte a koukněte třeba na komiksový speciál, ať se zatím nenudíte, audioknihy budou, ale asi po novém roce. Mějte se krásně, ahoj!